Vážení diváci, je tu nová sezóna Nike Ligy a s ňou aj nové časti relácie Keď Trnava nastupuje. No ako inak začať novej časti ako s novou posilou trnavského Spartaka Liborom Holíkom. Libor, ahoj, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvání. My natáčame už po zápase so Skalicou. Bol to teda prvý vyhraný zápas ligový v tejto sezóne. Je tá nálada už lepšia po tých troch remizách? Tak určite je lepší. Tak předtím, jak ste říkal, tak ty remízy, i když ty šance jsme tam měli, tak jsme to nedotáhli do toho vítězného konce a myslím si, že jediný takový zápas, který se nám nepovedl, byl v Michalovcích a teď v té Skalici důležitá výhra a taky se to nerodilo lehce, že Skalice bránila, byli nepříjemní, ale jak říkám, prostě každá výhra vždycky pomůže a jsme za to rádi. Těší viac ta výhra, alebo to, že jste strelili dva góly dokonce? Oboje. Oboje, dobré. Potřebovali jsme vyhrát a ty góly, tak my jsme věděli, že to tam začne padat a věřím, že bude padat dál. Mm-hmm. Ako jsem už spomenul, ty jsi teda nová posila v dresu Spartaka. Ako se zrodil ten tvoj prestup z Plzně do Trnavy? Tak já jsem vlastně v Plzni, když přišel nový trenér, tak si to úplně neklaplo asi mezi náma, tak jsem potom už hledal možnosti a šel jsem na hostování do Zlína, abych měl herní vytížení. Tam to bohužel nedopadlo dobře, ale už když jsem byl ve Zlíně, tak jsem měl nějaké náznaky od agentů, že Trnava by měla zájem a když jsem se dozvěděl, že by to klaplo i na přestup, tak jsem byl rád, protože já už jsem v Česku nechtěl zůstávat a potom vlastně v dovolené a vlastně po svatbě se to vyřešilo tak, že klapl přestup. Mm. Ono je to tvoje prvé zahraničné angažmá, aj keď teda ty si, můžeme povedať, že Slovák jednou časťou, čiže ako se ti páči v Trnave? Líbí se mi moc, já jsem spokojený a ať už to začíná stadionem, městem, nebo vlastně my bydlíme kousek od Trnavy, takže všechno v pohodě a musím říct, že nám oběma se tady líbí moc, jsme se ženou. Na to herné vyťaženie ty sa v podstate nemôžeš sťažovať zatiaľ, lebo dá sa povedať, že prakticky neschádzaš z ihriska a všetky zápasy si hral od začiatku do konca. Ako sa cítiš po tej fyzickej stránke a ako ti to možno vyhovuje, že zrazu si do toho tak naskočil, že naozaj neschádzaš z toho ihriska? Tak ja musím říct, že som to potreboval odehrať takhle niekoľko zápasov po sobě a vždycky, když hrajú ty zápasy, že jak jste říkal, že z toho hřiště neslezu, tak se cítím po každé čím dál tím líp. A musím říct, že fakt fyzicky se cítím možná i nejlíp v kariéře, co jsem se kdy cítil. Takže za mě takhle v pohodě. Minulý rok, keď Spartak oslovoval storočnicu, tak hral přípravný zápas s Valenciou. Tento rok to byla Aston Villa. Ty jsi zahral už proti té Aston Ville. Věděl jsi o tom před tím přestupem? Věděl, protože mi agent, vlastně manažer, který když jsme to začali řešit, tak potom mi za pár dní poslal, když Trnava dala na sociální sítě, že bude hrát s tou Vilou, tak mi napsal k tomu něco, že se máme na co těšit nebo něco podobného. Takže jsem o tom věděl a těšil jsem se na to. Ale už to má podpísané, hej? Nebyl to taky zlom toho, že jde s tou Vila, tak to rychlo podpíšu? Ne, podepsané jsem to ještě neměl, ale ne, že zlom, je to pořád přátelský zápas a pro diváky super, pro nás taky si ho hezky zabijáme občas, ale jako nerozhodovalo to o tom, jenom prostě takový příjemný bonus. Mm-hmm. Ty si přišel na místo Kika Koštrnu a i v podstatě prezident Peter Macho povedal, že si adekvátna náhrada za Kika. Aj ťa tak prezentoval klub, aj verejnosť ťa tak vnímala. Cítiš ty tým pádom nějaký taký väčší tlak sám na seba? Já musím říct, že ani ne. Já jsem si tohle do hlavy nedával, i když jsem o tom samozřejmě četl, nebo jsem i o tom věděl, že tady byl dlouho Kiko. Ale na tohle vůbec nemyslím popravdě, protože já když hraju, tak hraju sám za sebe, pro klub hlavně. A prostě dávat si tohle do hlavy si myslím, že by nebylo dobré. Mm. Ono teraz v kabíně v podstatě jste traja Česi, přišel a i teda Miloš a Vojto. S kým tam vychádzaš najlepšie? Sú to právě tyto krajania tvoji, alebo někdo úplně jiný? Tak určitě se asi jako nejvíc známe, nejvíc bavíme, protože jsme spolu byli všichni tři v Jablonci. Z nějaké ty roky jsme tam spolu odehráli, ale musím říct, že kabina je tady fakt super, že nemám problém s nikým v kabině a všichni jsou pohodoví a myslím si, že můžu mluvit za nás všechny, co jsme přišli, že nás vzali hned mezi sebe.
Ty si zažil už aj takmer vypredaný štadión v tých zápasoch kvalifikácie do konferenčnej ligy, alebo teda tých predkôl. Ako hodnotíš tú atmosféru na štadióne? Výborně. Jako jedním slovem výborně, protože fakt jde poznat, že když ti lidi přijdou, když fandí a je skoro plno, nebo těch lidí dost, že to jde znát i na tom hřišti, že i když třeba s tím Sarajevem taky se nám jako nějaká chvilka nedařila, tak jsme pak, dá se říct, přejeli a i díky těm lidem. No. Ty jsi odchovanec Slovácka a v české lige si debutoval v 17 rokoch v drese Slávie právě proti Slovácku. Ako si vzpomínáš na tento moment? Já na to vzpomínám, pro mě to bylo něco jak Liga mistrů, kdybych nastoupil, protože já jsem tam měl ještě v sobě takové negativní pocity ke Slovácku hodně, protože já jsem se s nima nerozešel v dobrém a myslím si, že to bylo na truci od Slávy, že zrovna tam jsem nastoupil, takže pro mě to byla taková malá osobní výhra, ale nastoupit prostě za Slávy v lize už jako pro mě bylo strašně moc, a když to bylo pár minut. Dá sa povedať, že tie najväčšie úspechy si ale zažil teda v Plzni. Vyhrali ste ligový titul, Ligu majstrov si zahral. Čo hovoríš na toto obdobie? Tak asi určite najlepšie obdobie v kariére na tej klubové scéne pro mňa, pretože ja som tam vlastne přicházel, sezóna už bola dobře rozehraná na hostování do Plzne a vlastne po pár dnech hned som nastoupil. V Budějovicích, to si pamatuju, tam jsme vyhráli a potom jsme, já jsem tam měl konkurenta Radima Řezníka, jsme se tak nějak střídali a pro mě samozřejmě velká škola od něj, protože je to výborný fotbalista, výborný člověk a musím říct, že mi taky pomohl i v tom fotbalovém životě a potom ten titul, tak to byla nádhera, to nikdo nečekal v Česku a potom vlastně já jsem prodlužoval hostování. Myslím si, že už s obcí, nebo nechci kecat, potom byla s obcí a mezi tím jsme udělali Ligu mistrů, no, takže to další veliký úspěch a takže fantastické. No, ty si už si to načrtol, Jablonec, Plzeň, Slávia a tak ďalej, čiže v tých Čechách si hral za viacero tímov, ale ktorý je ten tvojmu srdcu najbližší, v ktorom si možno pôsobil, je to tá Plzeň, ako si povedal, že to najkrajšie obdobie futbalové? Asi to bude tím, že to bylo to nejhezčí období pro mě a je to asi Plzeň, tam jsem se cítil úplně nejlíp, i když samozřejmě v každém klubu, nebo prostě co jsem byl, Jablonec i ve Zlíně, tak jsem se cítil dobře a vždycky tam byly pozitivní věci, negativní věci, to je normální, ale Plzeň je to umocněné prostě tím, že jsem si tam zahrál Ligu mistrů a prostě splněný dětský sen, takže Plzeň asi. Ono, ja pevne verím a myslím si, že hovoríme za všetkých fanúšikov, že to tvoje najkrajšie obdobie futbalové príde v drese Spartaka Trnava. Aké sú tvoje osobné ciele s týmto klubom? Ja nikdy neříkám osobní cíle úplne nahlas. Môžem byť prvý? Ne, samozrejme, ja vím, že som třeba teď za sebou nemiel dobrou sezónu. Tu poslední, pretože v Plzni jsem přestal hrát a to hostování ve Zlíně se taky úplně nepovedlo. Je tím, že jsme spadli a já si nedávám nějaké dlouhodobé cíle, já si prostě teďka jdu týden od týdne prostě dobře trénovat, dobře hrát a pomáhat tomu mužstvu a věřím, že ten tým je tady výborný, to jsem už poznal za tu dobu a jako zase říkat nějaké malé cíle klubové, to taky úplně nemám rád a věřím, že se budeme pohybovat nahoře tak, aby jsme to tomu Slovanu znepříjemnili. Ta sezóna se teda začala tromi remizami v lige, teraz konečně prvá výhra, nešťastné vypadnutie v konferenčnej lige, ale aj napriek tomu fanúšikovia a teda ten Kotol vyšli s tým nápisom, že stoja za vami stále, je niečo, čo by si im chcel odkazať? Ať stojí pořád za námi, protože doteď byli výborní, ve Skalici fandili, přijeli tam vlastně plný sektor a jak jsem už říkal, prostě jako myslím si, že můžu mluvit za každého fotbalistu, vždycky, když je plno nebo je těch lidí dost a pozbuzují vás, i když, já nevím, se prohrává, nedaří se, tak ono vás to nakopne a ti lidi fakt nám jako v tom hodně můžou pomoct, takže bych byl rád, kdyby pořád fandili, věřili nám a věřím prostě, že jim budeme dělat radost. Ja ti ďakujem veľmi pekne za tvoj čas a za rozhovor, ale keďže sú to nové diely a nové časti, tak sme si pre teba pripravili ešte jednu novinku.
dostaneš 10 otázok, kde si vyberieš z jednej alebo z druhej možnosti. Je to aj o tom, aby ťa naši diváci lepšie spoznali. A samozrejme, keďže si futbalista, tak je to zamerané primárne na futbal, ale je tam jedna otázka zo života a potom následne jedna taká praktická rada do budúcna. Môžeme ísť na to? Môžem. Dobre, takže Ronaldo alebo Messi? Messi. Podať si ruky alebo vymeniť dres? Podať si ruky. Dať gól alebo vykopnúť loptu z brankovej čiary? Dať gól. Vyhrať majstrovstva sveta alebo Ligu majstrov? Majstrovství sveta. Zápas s varom alebo bez varu? Bez. Vyhrať zápas jednoducho, dajme tomu, že 3-0 do polčasu, alebo rozhodnúť o víťazstve gólom v nadstavenom čase? 3-0 do polčasu. Hrať v zime alebo v daždi? V dešti. Blondína alebo bruneta? Blondína. A na záver, ananás na pici. Áno alebo nie? Nie. To je všetko. Ďakujem veľmi pekne a ešte raz ďakujem za to, že si našiel na nás čas a pevne verím, že ten nedeľný zápas s Ružomberkom bude opäť víťazný a že budeš robiť radosť fanúšikom Spartaka Trnava. Ešte raz ďakujem. Ja taky ďakujem za pozvání. Dámy a páni, to bol Libor Holík, nová posila v drese trnavského Spartaka a my ďakujeme za to, že ste si našli čas a pozreli nový diel relácie Keď Trnava nastupuje.